Tak dobře, tak dobrý den. Já jenom řeknu pointu a pak řeknu prezentaci. Tak pointa téhle přednášky je, že jsme se s kamarádem bavili a kamarád je úplně netechnický typ a já jsem mu chtěl vysvětlit, jak funguje programování, no a pak z toho vznikla takové zápisky, ze kterých, které jsou teďka publikované na, na Wikiknihách, neprogramátor, takže tak. A teď teda tu přednášku. Takže dobrý den, mám kamaráda. On vystudoval gymnázium, pracuje v archivu a pár měsíců zpátky mi řekl, že přemýšlí o změně zaměstnání, profese. Tak jestli ho nenaučím programovat. Že ta skripta, která dostal od známého pro začátečníky, tak jim vůbec nerozumí a vůbec neví, jako kdyby měl začít. Tak já jsem mu řekl, ať si prostě najde HTDP, How to Design Program, začne tím, a ať když se někde prostě zasekne, tak ať mi dá jako vědět. Za dva týdny jsem ho zkontroloval. A říkal, že mu to docela jde, jenomže se trošku zaseknul. Vlastně už na začátku, že ten úplně úvod jako nějak s tím ifem to ještě tak nějak jako dál, ale kont to už je jako moc a nějaký podmínkový výrazy nebo tak něco, tak, takže tak. Tady se udělal problém, protože jsem si neudělal rešerši toho, jakým způsobem vysvětlit programování lidem s nízkým technickým povědomím. Nevím, jestli je to chyba nebo ne, ale prostě místo toho, abych dělal rešerši, tak mi úplně naskočila myšlenka z dokumentu The Internet Owns Boy, kde je naťukne se, jak Aaron Schwartz přistupoval nebo přemýšlel o programování a on o tom přemýšlel jako něco, co on zvládne a normální lidi ne. Že je to vlastně takové kouzlo. Takže to byla taková jako inspirace a já jsem se na to podíval z toho úhlu pohledu, co teda normálním lidem jde. Normálním lidem jde komunikovat. Normální lidi komunikují, mají na to jazyk, což je skvělý systém, který se stává ze slovíček a ze skládání vět, čemu se říká odborně syntax. A tyhle věty a slova mají potom nějaký význam a tomu se odborně říká semantika. Příklad je český jazyk. Český jazyk má 10 druhů slov. Podstatná jména, přídavná jména, zájmena, číslovce, slovesa, příslovce, předložky, spojky, částice, citoslovce. A každá věta začíná nějakým velkým písmenem, pak jsou slova v různém pořadí a ani jako rodilý mluvčí si nelajsnu teďka říct, jaká je stavba věty v češtině. A věta vždy končí tečkou, vykřičníkem nebo otazníkem. Používáme je pro vyjadřování myšlenek. Každý z těch slov a ty věty mají nějaký význam. Zase můžeme debatovat o významu slov v nějaký filozofii nebo tak. A já to strašně zjednoduším, řeknu, že se to učíme od narození a že to chápeme intuitivně, ten význam těch jednotlivých slov. Příklady věd v češtině. Seštinula 3,14. Spojkouzelná a kniha. Což zní trochu kostrbatě, protože myšlenky se dají vyjádřit různými způsoby a v češtině kvůli složitější stavbě věty bychom spíš řekli něco jako prosím, sečti pro mě čísla 0 a 3,14. Nebo co pak by vzniklo, kdybychom ke slovu kouzelná přidali slovo kniha. A teď kouzelný jazyk raket. Kouzelný jazyk raket má pouze dva druhy slov. Podstatná jména nebo slovesa. Podstatná jména ukrývají nějakou informaci. A je jedno, co je to za informaci, třeba kniha, nebo kouzelná, nebo 0, nebo 3,14. Jsou všechno podstatná jména kouzelného jazyka raket. Slovesa říkají, co se s těmi podstatnými jmény má udělat. Třeba takové sloveso, která vypadá jako takový malinkatý křížek, nebo zhluk písmenek oddělených čárkou v takovém pořadí, jsou kouzelná slovesa kouzelného jazyka raket. Ty významy jsou přesně definované specifikací jazyka. Dají se ale odhadnout, a tady si dovolím taky zjednodušit. Když se podíváme na třeba 0 a 3,14, to jsou
Čteme to jako čísla, takže jsou to vlastně čísla a můžeme předpokládat, odhadnout, že se budou chovat jako čísla. Stejně jako ten malý křížek. To vypadá jako plus, které používáme pro počítání. Můžeme odhadnout, že tenhle znak bude tím pádem plnit funkci sčítání pro kouzelná podstatná jména, která odpovídají číslu. Každá kouzelná věta začíná závorkou a hned po ní následuje sloveso. Potom jsou podstatná jména oddělená mezerou a na konci je zase závorka. Konec. Všechno. Tohle je syntax. Příklady kouzelných vět může být plus 0,3.14 nebo string append. Dokážete odhadnout významy jednotlivých kouzelných slov a odhadnout význam třeba kouzelné věty? Na význam si musíme dát extrémní pozor, protože občas se může znát, že syntakticky vytvoříme správnou větu. Prosím, sečti pro mě nula a kniha. Začíná to velkým písmenem, končí to tečkou. Ale semanticky to jako významově nedává smysl. Ne, co to znamená nula a kniha? A takhle to funguje v normálních jazycích a stejně v kouzelných. Jaký je teda rozdíl mezi čarodějem a neprogramátorem, když víme, že oba používají jazyky, když každý jazyk má slova a skladbu věty, to znamená syntax, a každé slovo a věta má potom nějaký význam. A odpovědí je kouzelná hůlka. To má čaroděj. Kouzelná hůlka dokáže vzít kouzelnou větu a udělat z ní kouzelné slovo. Jedno. Když je to slovesa, tak ho potom kouzelník může použít v nějakých jiných, někde jinde. Když je to podstatné jméno, tak s největší pravděpodobností ukrývá informaci, kterou chtěl čaroděj získat nějakým způsobem. Co je krásné je, že protože vykonání kouzelné věty, kterou provede kouzelná hůlka, je zase kouzelné sloveso, tak čaroděj může sestavit mocné, dlouhé kouzelné věty, ve kterých použije kratší kouzelné věty, jako tady. Pro kouzelný jazyk Raket je kouzelná hůlka Raket, vývojové prostředí. Tady nahoře prostor pro dopis pro kouzelnou hůlku, tedy pro zdrojový kód. A tady dole vidíme nejrychlejší způsob komunikace s kouzelnou hůlkou, REPL. Read, Eval, Print, Loop. Česky je to přečti, vykonej, vypiš a opakuj. Ten nejrychlejší způsob, jakým můžeme s kouzelnou hůlkou komunikovat. A to je poslední slide, tohle už. A tady bych jenom shrnul strukturu toho, co je teďka na těch wikiknihách a jak jsou napárovaná ta témata. První je dialog s kouzelnou hůlkou, to je taková část, kde se řeší jenom REPL. To znamená jenom ta komunikace s tou kouzelnou hůlkou, kde podstatná jména odpovídají primitivním datovým typům, pojmenování informací proměnným a predikáty a podmínkové výrazy rozhodování. Definice nových funkcí je vlastně způsob, jakým čaroděj kouzelnou hůlku učí nová kouzelná slovesa, která nezná ta kouzelná hůlka. Čaroděj o nich něco vědět musí. Pak je dopis pro kouzelnou hůlku a ten je spíše o čarodějnickém řemesle, řekl bych jinými slovy o řemesle programátorů. Protože zdrojové kódy, nebo když programátor pracuje v tom REPLu, s tou kouzelnou hůlkou komunikuje, tak zvládne trochu něco málo, aby věděl. Ale většinou se píší zdrojové kódy dlouhé a potom se té kouzelné hůlce předhodí celý vlastně dopis, aby se s ním prostě kouzelná hůlka poprala. A co je druhá důležitá věc, je spolupráce mezi čaroději a to znamená Git, jednoduše.
Kouzelné lektvary. Je dobré připomenout, že z těchto těch kouzelných dopisů se potom vytvoří spustitelné soubory a je vhodné tyhle, každou z těch programů vlastně testovat. Takže to jsou základní pilíře podle mě programátorského řemesla. No a nakonec poslední sekce nekonečně kouzelné jazykolamy řeší dvě věci, které nejsou vlastně pro programování podle mě jsou strašně důležité, ale nejsou úplnými základy. A to je nějaký způsob opakování. A já osobně si myslím, že je nejlepší nebo nejjednodušší, vlastně nejjednodušší, opakování vysvětlovat na matematické rekurzi. Protože se jednoduše stanoví počáteční podmínka a potom nějaký způsob, jakým se z jednoho stavu dostane do druhého. A jenom tohle je potřeba prostě nějak říct. A samozřejmě seznamy, což je základní agregovaný datový typ, bez kterého se asi programátor neobejde. Tak jo. Takže to je tak. Možná jsem moc rychlý, že? Otázky. Jak se podařilo toho kolegu někam dostat? Ne, kolega je v procesu čtení. Ten ještě ne to. A já si myslím, že kdybych chtěl skutečně pracovat jako vývojář nebo tak, tak by se musel doučit trošku jináčí programovací jazyky, protože si nemyslím, že Rocket je nějak současně v průmyslu používán. Na druhou stranu, tyhle ty Lisp-like jazyky mají podle mě velkou výhodu právě v tom, že se dají krásně namapovat na věty. Dají se krásně namapovat, je krásně vědět, kde je začátek, kde je konec. Dá se říct, co je sloveso a co jsou podstatná jména. Tohle i v Pythonu, který je brán jako jeden z nejjednodušších programovacích jazyků, tak musíme rozlišovat, jaké máme klíčová slova. Jaká máme klíčová slova, jaká máme proměnný a jaké máme v jakých situacích skládat do sebe. Což pokud se má člověk naučit něco o tom, že vůbec existují proměnný, které vůbec máme nějak definovat a že existují nějaké funkce, které máme nějak definovat a že existují nějaké konstrukty, které opakují a tak, tak je spousta věcí na naučení se hned tak nějak ze začátku. No. Tak. No. Dotazy došly? Tak asi je to jasný. Já, jako upřímně, kdyby si to člověk přečetl a řekl, tak to je jasný, to jsem nemusel číst, tak by to bylo vlastně úplně nejlepší. Protože to by znamenalo, že je to opravdu vysvětlené polopaticky, takže ty věci jsou prostě jasné. Ale když to člověk jako přečte a vyzkouší si příklady, které ve Wikiknize jsou, tak podle mě ten základ jako dostane. Jestli tu někdo programátor, řekněte mi prosím, co si o tom myslíte. Jestli tady někdo má s tímhle zkušenosti, tak mě by to jako zajímalo. Já už jsem tady takovou analogii slyšel několikrát. Aha. Programování je něco jako prostě kuzla. Nevím přesně, kde to bylo poprvé, ale nikdy jsem to neviděl, že by to někdo použil jako systematicky na jako výuku programování. Aha. Jo, že vždycky to bylo
Já si myslím, že je to hodně silná paralela, že je to opravdu, a že je vlastně škoda jí jako nevyužít nějak pořádně. Sorry, já jsem to slyšel za dvojtečkou. Nemůžeš rozumět. Jako definice proměnných to třeba chápu, ale když přejdeme predikáty a podmínkové výrazy, tak podmínkové výrazy je něco, co už se vyskytuje jako v programování, že? Takže když jsem jako lék, co o tom nic nevím. Přesně tak. Vykonat či nevykonat by ti mělo něco říct. To je jako asi if else, že? Ne, vykonat či nevykonat je rozhodování. Yes. To je obecný... Obecný to. Tohle je nadpis kapitoly, která řeší prostě predikáty podmínkové výrazy. Já nemám tady tušku, ale podmínkové výrazy a vykonání se řeší ideálně přes jako graficky. Že? Udělá se takový ten čtverec, do kterého se napíše podmínka, pak se dá šipka doprava, ano, šipka dolů, ne. A to je... To je prostě nejlepší. No. A predikáty, podmínkové výrazy? Je to tak, je to logika a je pravda, že kamarád vystudoval gymnázium a tam logiku měl. Takže tohle... Stejně tak si nemyslím, že musí člověk na první dobrou vědět zdrojový kód asi jo, repozitář asi taky ne. Rekurze, ještě složitý slovo. Nebo složitý. Já. Přesně tak. Vlastně přemýšlím, pro jakou věkovou skupinu tohle je, ale určitě to není pro ty nejmenší děti. To si myslím, že ne. No. Jako já si vzpomínám, jak jsem se prvně učil programovat na kalkulačce TI-57. Aha. A tam bylo všechno ukázané na mašince a koli. Aha. Takže vlastně rozhodování byly výrobky. Aha. Jako je možná docela dobrá. A ty mašince jsem viděl hezky procedurální programování. To procedurální programování, já jsem se to učil na Baltazarovi a je mi trošku líto, že jsem začal s procedurálním programováním.